první člověk, který dělá jednohlasy a taky spolu druhý rozhovor po bronzu starší dorosti před třemi lety. Takže Lukáši, tvůj pohled na dnešní zápas, vítězí 4-2 na Kladno. Tak já si myslím, že to bylo hodně ubojovaný s takovým mužstvem, jako je Kladno. Atmosféra ta byla výborná, která nám hodně pomohla. Myslím si, že to byl jeden z nejdůležitějších gólů, co jsem dal zatím. No. Zatím, takže byl to tvůj první gól za muže? Byl. Takže máš poskolený. Mám. Tak, jsem za něj moc rád. Když se za ten puk. A i za ten gól. Když se podívám na ten druhý zápas, kde jsme se dostali do vedení, tak je to 2-0, nebo 2-1, tak byl to, že se řekl jsem a hned se inkasovali. Jako já si myslím, že nás to nějak nesložilo. Navíc byla přestávka, takže jsme se dokázali srovnat a nepustili jsme nějak do vyrovnání. Sice pak vyrovnali, ale nějak nás to nezastavilo. Právě pak to vyrovnání přišlo v polovině zápasu a vy jste vlastně dávali na 3-2 až asi prostě před koncem v přesilovce. No, nebylo to v přesilovce, teda. Dobře. Měli jsme to výborně prostrčil a já jsem měl z úhlu, jak jsem zavřel oči a poslal jsem to tam. No. Díky bohu to tam padlo. Všichni premiéroví střelci říkají, zavřel jsem oči a poslal jsem to tam. Hej. Nevím, co to říct. Dobře, pane, podívejte se. Co ten závěr zápasu, posledních 5 minut, hrálo se asi čtvrt hodiny, bylo to docela napínavé, měli jste na 3-2, ale bylo tam několik přesilovek, tak jak jste viděli ten závěr? No tak jak jsem říkal, jsme to hodně ubojovali, jako no, bylo tam oslabení, jsme měli před koncem, naštěstí pak faulovali taky a bylo to 4-4, no, ale jak si myslím, že jsme hráli dobře, pak jsme si to pohlídali, no, nakonec. Jaké je to hrát proti zkušenému kladenskému mužstvu, třeba po braně Ptáček, 40 let, to je dělá to něco s mladými hráči? Tak jako je jasný, že k ním máme trošku respekt, ale doufám, že na ledě to tolik není znát a jak jsem říkal, díky bohu jsme vyhráli, no. To máš první gol za Ačko, vítězný za proti Kladnu, to jo, je lepší, než kdyby to bylo třeba na 10-1, tady to potěší mnohem víc, teda, no. Ještě proti jakýmu týmu, jako je Kladno. Co jsi zjišťoval, kdo vás bude stát první gol? Nezjišťoval, ani to vědět nechci radši. Protože po takové době. Tak se tak násobí možná 500 a 500, no tak to je 20 tisíc. Si možná budu muset říct půjčku na to. Dobře, tak ty to tak už máme. Pánové, otázky, nejsou. Přivedu, nechám jít na sem. Jo, taky.